pacient je v umělém spánku. Jdeme na to. Na tři. Jeden ctí pravidla a řád. Přežil jsem 8 misí, 2 sebevražední atentáty. Druhý žije okamžikem a improvizací. Skvělej, absolutní špička. Je to magor. Dostoupíš do toho vojenského projektu. Oba mají v rukou osudy 12 mladých lékařů. Aby celá tahle mise byla úspěšná, tak musí mít řád. Já tady vedu chirurgii, ne nějakou svatou válku, hele. Ale tento projekt změní i jejich životy. Já jsem vaše nová vrchní sestra. Pojďte, potřebuji vás. Jen silní přežijí. Už to není sobecký, sebestředný hajzl. Naopak. Nový seriál První mise. Od 29. srpna na Primě.